Když dnes, pane Dobrovský, sledujete českou politickou scénu, tak neměl byste chuť aspoň na chvíli, nebo nenapadne vás to na setinu vteřiny, že byste chtěl zastávat zase nějakou veřejnou funkci? To mě nenapadlo. Já jsem poměrně starý člověk, mě 680 roků. Já jsem svou energii vložil do Práce v těch funkcích, kterými jsem prošel, ale to, co mě teď napadá, je celá řada otázek, která se týká zejména té určité proměně naší společnosti. Která tak snadno slyší na sliby, které jsou pravděpodobně nesplnitelné, která tak snadno slyší na nenávistné výkřiky některých našich politiků, a mezi ně patří i pan prezident Zeman. A řekněte, čím to podle vás je, že společnost nevím. na to slyší? Já nevím, čím to je, ale do jisté míry je to jistě, to nech nám buď potvrdí nebo vyvrátí sociologové, kteří by se měli teda zabývat hledáním odpovědi na tuhle vaši otázku. Zmínila se ta společnost už není tříděna tak, jak tomu kdysi bývalo. Dělníky v té Původní někdejší podobě asi nemáme, anebo jich máme daleko méně. Je tady plno věcí, na které neznáme odpovědi, a dokonce neumíme ani přesně formulovat otázku, co se vlastně děje. Jakým způsobem tu otázku klást? Měli by to dělat politici. Co se stalo doopravdy a na co? Odpověď znám. Je v tom, že včetně teda těch politiků, mezi které jsem kdysi patřil, jsme od samého začátku po našem politickém převratu zanedbali to, čemu se říká občanská výchova. Jinými Žáci... slovy, pardon, mohu jenom do toho vstoupit. Jinými slovy, říkáte ale, že chyba je ve voličích, nikoli v těch politicích? Ano, chyba je ve voličích, tak bych to neřekl. No, jde... Odpovědnost je ve voličích. To není otázka chyby. Jestli se dopouštějí nějaké chyby, tak se ji dopouštějí proto, že nebyli připraveni, že ve skutečnosti cítí, dejme tomu, osobní svobodu jako určitou zátěž, protože do té svobody patří odpovědnost za sebe sama, za rodinu a stát do těchto věcí zasahuje minimálně a nebo daleko méně, než byli mnozí zvyklí. Ale nebylo to, pane Dobrovský, tak pokud si maně vzpomínám před řadou let, že voliči, kteří zodpovědnost za sebe celkem zvládali, byli prostě zklamaní z toho, co předváděly pravicové vlády. Ale k tomu bych se dostal. K tomu bych se samozřejmě dostal ty a proč pravicové vlády i vlády jejich rozhodující silou byla sociální demokracie. Byla to i vláda, v jejím čele stál současný prezident Zeman, která tu občanskou připravenost společnosti zanedbávala. A i tato vláda, ale zejména ta sociálně demokratická strana, stále sama sobě předstírala, že společnost je rozvrstvena tak, jak to odpovídalo někdejším představám toho dělení na levici a pravici. Tak tomu nebylo. Pravicové strany dělali také obrovské chyby a všechny politické strany pardon, dělali. Tu chybu, alespoň já jsem o tom přesvědčen, že si vystačili jenom s takovým počtem členů, kteří zaplnili místa těch rozhodujících výborů. Hmm. Jakmile politická strana nemá dostatečné množství členů, tak začne zevnitř zahnívat a začne se rozkládat. A řekněte prosím, vidíte teď na té současné politické scéně jednu osobnost, která, ve které vidíte budoucnost té země? Já takovou osobnost nevidím, ale vidím některé politiky, kteří jsou si, alespoň tak, jak já to vidím, dobře vědomi, jak jejich strany chybovaly, když formulovali své programy zejména ideologicky a nikoliv vzhledem ke skutečným potřebám té společnosti a začínají své programy budovat zejména k k potřebě toho celku a, ne, můžete jmenovat, a ale myslím, to... že dejme tomu někteří mladí lidé v TOP 09, předseda ODS, profesor Fiala a někteří lidé, kteří jsou mu blízkí v ODS, Zdají se mi být tedy nadějnými politiky. Nadějnými politiky zdají se mi být i ti, kteří v sociální demokracii varují před koalicí s ANO, přestože nesou taky spoluodpovědnost, mám na mysli, dejme tomu předsedu Senátu Štěcha. A je tady plno lidí, kteří vytvářejí pro mě určitou naději, že se do toho politického procesu vloží s jakousi, jakousi novou emencí a s novým poznáním toho, oč jde.